Co? Tady je Spiderman. Spiderman? Cože? Peter Parker. Proč zrovna já? Co mě to napadlo? Že je tady pas energiovaný. O ne, musím pryč. Au. To bolí. Radši jdu na bránu. Ne. Pasy energie. Jdu za tím brány. Jo. Jdu za tím brány a podíváte, kdo tam je. To jsme my. Co mě to napadlo? Spiderman. To jsou mé přátelé silní. Cože? Já vás porazím. Jsou šrabíky. Thân mình. Hezký, napadlo zub. Nhớ. To vào. A co mi to napadlo? Naštval jsem se. My tě porazím, ne, Spidermane. Co? Já jsem porazil všem nepřátelům. Pojďte ty tygre a lefe. Zkoušný trik. Co? Spiderman je fakt. Co? Opičáku jsi slavej. Co vlk? Vlko, já vím, že seš já. Tu máš. To ne. Dám tě radši pavučinu. Co? Další roboti. A to jsou silní. Co? Radši dám mu pavučinu. No tak, X-mene. Lukáše, no tak dobře, jsem tady. Proč se furt schováváš? Radši ti dám pěst. A to máš za to. A tady máš. Radši vyskočit. Já už vím, kde stojíš. To máš. Co, pán doktor? Radši, tady, já vedu. No, tak jsem dobré. Tady si nesmí cigarety. Radši donesu helmu. Tady máš, pane vodáku. Hezky, díky. Volám prosím fotky. A nic.